Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry The Hunter, kolodová jedlovce, lovkyně, hráče, hráčky, milovníky zvířat u další epizody ze série The Hunter Call of the Wild na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře. Jsem rád, že sledujete a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. Díky moc za vaši obrovskou podporu pod tím minulým videem. Jasný, všichni se na pejsky nějakým způsobem těšíme, ale myslím si, že to teda ještě nějakou dobu bude trvat, než se jich dočkáme. Aspoň teda podle mě. Každopádně uvidíme, čím dřív to bude, tím líp. No a my teda dneska opět na savaně v Urhonze zkusíme splnit nějaký příběhový mise, nějaký příběhový úkoly, nějaký mise, co tady jsou. Hele, mám tam plno takových, řekl bych, zajímavých a jednoduchých úkolů, ale hele, dívej se. Tak, spozoruj ve Vupelan, no někde šakala. To byl štverka nízký, kamarád, no. Apex, jaký Apex, kamaráde. Zkusím ho přilákat. No, tady máme, hele, jednoho šakálka. Pojď, kamaráde, pojď, hele, já tady na tebe čekám a jsem zvědavej. Hele, nic tady nesi, varovné, jaké varovné, tyjo. Pojď za mnou, já jsem s tebou kamarád. Pojď za mnou. Oni jsou tady, jich tady je víc. Vidím to tady po straně. Ho slyším. A teď je, tady je, hele. Tak tento jde. Tento jde. Lukem možná. No a nějak to dostal, ale ne úplně... Tak, jak jsem si představoval teda. Dobře. Tak to úplně nebylo ono, jak jsem si to představoval. Ale nakonec toho něco bude, jo. On teda nakonec jakoby zhasl. Úplně ne v ohni, dost jako hodně od ohně. Ale, hele, něco tady z toho bude. Takže my pokračujeme dál v těch plněních těch úkolů, tyjo, tady. Já bych jednak potřeboval... Narazit tady někde na ty zajíce křoviňáky. Počkej, kde mám stopu? Myslím si, že jsem teďka... hele, teď si nejsou jistý, že jsem... Jestli jsem nestratil stopu. No her nice, že jo, ty bláho. Takže tady mám tu krvavou stopu. Hele, tady je. Pojďme se napřed se podíváme, co teda všecko jakoby my s tímto splníme. Takže... My jednak plníme tady to o těch šakalech, o zajících a šakalech, tam už jsme šakala viděli, teďka jenom uvidíme toho zajíce, spozorujeme ho a bude to splněný a máme tady tu úkol vejtaha, to znamená ulov šakala pruhovaného lukem či kuší, to by mělo být teďka. Jasán, hele, to byla samice, tak, takže dostupná nová mise kydání hnoje, no tak to si děláte srandu, kluci, fakt. No a vejtahu jsme teda splnili, což je další splněná mise. Teď bych tady potřeboval, tyjo, narazit na nějaký ty zajíce a já mám pod... Hele, tam je varovné bušení křoviňáků. Takže, jdeme, hele, pojď, nechceš se plazit? Ale on se nechce plazit. Zvláštní. Tak já potřebuji tady narazit na toho zajíce. Tady je, hele. A potřebuji ho i vefotit. To mám další a já bych ho mohl, ty brďo, i teda střelit, protože tento je nějaký buglej. That takes care of both parties and confirms that the reports of their activity are true. Ježišmarja, ten naskočil. Tyjo, ten naskočil teda. Co ty zbyl, kámo? Já to chápu, že zbyl trošku indisponovaný. Toto je šutr, že? Toto není kámo, není zajíc. A zlaťák, nekecej. Super, hochu, super, na 10 metrů.
Hele, zajíčka já žádnýho nemám, takže si tě nechám vypreparovat. Já jich teda moc jakoby nelovím. A my jsme teda splnili, hele pane, prosím vás, klidu, jo. My jsme splnili to vejtahu a tady nám naskočil nový úkol kydání hnoje. Vejtaho, když to děláš ty, vypadá to hrozně snadno, jak se ti můžu rovnat? Já mám jen univerzitní titul z informatiky. Děda vůbec nechápe, jak důležitý dneska počítače jsou. Myslím, že se jich občas dokonce bojí. No nic, další úkol tě pokoří. Běž do bažin v Donze a najdi stopy dvou různých druhů zvířat. Kamaráde, tak to je pohodička. Toto si test Maricové, to si dám pozdějíc. A já jsem tady splnil ještě jeden úkol, že jo? A sice... Vyfotil jsem tři zvířata kudu. Myslím si, že jsem to splnil. Jo, přesně tak. Takže tady máme potom ulov tři zajíce křovinové brokovnicí. No, to bude dobrá sranda. Spozoruj dva šakaly pruhované a ulov dva šakaly pruhované s bonusem za sérii zářezů 100. To vím přesně, kde budu dělat. A tady máme videj se k vyhlídkové věži. Tady toto dělat nebudu. Bezpečnostní riziko. Videj se k rozbitému mostu. A oprav rozpadlý most. Kde to je, kamaráde? Hele, to je tady, jo. Ukáž. Jo, hele, fakt je to tam. Hele, tak to půjdeme tady. Do té naší staničky. No, tady je zajíček, heleme se. Tady je křoviňáček, tak pojď. Hele, já jsem na cestě k tomu mostu, teď chcem opravit, ale ne, že bych si nestřelil tady zajíce, ale mám ho střelit teda toho broku. Hele, tady na mě nějaký dupe. Varovné bušení, kde jsi? Hele, tady seš. Tak pojď. No, je tam jeden, hotovo. Jeden je vyřízený. Přebijeme. Mám je ulovit celkem tři tou brokovnicí, takže... Pojďte, oni teda jako... Asi teďka už budou všichni odběhlí, že? Předpokládám, když jsem ho takhle napálil, tyjo, z ostra. A tady je kaštánek, dívej se. Šups. A máme druhýho kaštánka. Přebijeme a ještě potřebuju získat jednoho, abych měl teda tři ulovený kluky brokovnici. Tady je, hele, podívej se, já tady hledám jak hrom. Dvojka, je tady někdo jiný ještě? Myslím si, že to je tady jediná zaječice široko daleko. No richtig, jako jednoznačně, takže můžem si dát nástřel 25 metrů. Hotovo. Tak, to by měl být třetí zajíc. Počkej, varovné bušení, tam je ještě... Pojďme ještě takhle pomaličku, já teda... Pozor, co tam je? Hele, nic nevidím. Já jsem potřeboval tady tuto. Tak, to bude třetí. Ježišmanko, ty jsi to dostal. Ale je to zlaťák, 4-10. Zlatice! To je zlatice, 4-10, kolik dostala? 15 zásahů, ty jo. A je teda hnědá, jo, ta není kaštanová, ta je zase hnědá. Beru hnědáka, může se hodit. Takže, to bychom měli mít splněnou misi muzejní mfundla. Nevím, co to je mfundla, ale OK. Ulov 3 zajíce křovinové brokovnici, to mám splněno. Je tu dostupná nová mise Místo neštěstí, každopádně... Ukaž, co je místo neštěstí. Místo neštěstí, vydej se na náhradní rovinu Furhonga, vyfoť plačící tvář a vyfoť most u náhorní roviny Furhonga.
Já jdu tady do, po pravé straně, tady jdu opravit ten most a ta plačící tvář je potom tady, myslím si, že někde dole. Každopádně my teďka jedeme tady toto, což by měla být bezpečnostní riziko. Vydej se k rozbitému mostu, opatrně, a oprav ho, jsem si myslel, že semka mám jít. Teď si teda úplně tím jistým vydej se k rozbitému mostu a oprav rozbitý most. A kde je ten rozbitý most? V celé mapě nevidím jeden jedinej rozbitý most. Hele, tak to jsou zvědavé. Já jsem tak nějak měl tušení, že je to tady a nevím, proč jsem si myslel, že je to tady, ale nevypadá to. Takže každopádně tady zajdu k tomu otazníčku. To je nějaký vyhlídkový bod nebo něco. Toto je ono. 100%. Ne? Velký sráz, jo? Co je toto? Interakce. Tak tady teda moc si z toho nejsou. Jako nejsou z toho. Tady je plačící tvář, to víme. A myslíš si, že mám jít dolů po té cestě a tam bude ten most? Já nevím prostě. Jo, počkej, no jasný. Richtig, jasán. Teď ten rozbitený je most, je to, přes který já jsem spadl. No. Teď už mě to dává smysl po levé straně, doleva. Tady je taková pěšina, doufám, že to tak je teda, jo. Já tady dělám teď takovýho machírka, přijdu tam, možná to tak vůbec nebude, ale když teďka o tom tak přemýšlím, tak přece v rámci té hlavní dějové linky v tom příběhu, tak jsem tady spadl z toho mostu. No já mám určitě teďka ten most opravit. To bude ten provazák, hele, někde tady to 100% bude. Pak si to znova sklouznu dolů a tam bude ta plačící tvář, to všecko bych měl vyfotit a budu mít splněnou další misi. Tady to odsejpá, ty bláho, to je lepší jak lovit v noci ty kojoty, to je nejhorší, tyjo. Ty kojoti na tom lejtnu, to je děs a hruza, tyjo. Já nevím, jestli už to máte hotový nebo ne, ale musím říct, že to je děs a hruza. Co to je? To je ta plačící tvář, není, ale vypadá to tak trošku, ta plačící tvář je podstatně víc dole. Tak jen doufám, že je to opravdu ten most, co já mám opravit, ale podle mě tady jiný žádný rozbitý most prostě na celé Vurhonze není. Pak ještě vím o jednom mostě, ale to kdybych měl opravovat, tak budu potřebovat ještě míchačku a tatrovku písku. Hele, to musí být tuto věc tady. Tady tento most. On tady sice teda není jako. Jo, vydej se k rozbitému mostu, hele. A opět na nebezpečné scéně. Vážně je zázrak, že po tom pádu nemáš zlomené obě nohy. Další důkaz toho, že jsi původem z Noji. A teď pomocí té magie sprav ten most a radši už z něj nepadej. Hele, já bych ho rád spravil, jenom mě řekni. Mám dojít až tam k tomu místu, jo? Doufám, že tady znovu nehupsnu dolů, ale asi ne. No, hotovo. Tak to je výborný. Tak to mám jako vyřešený. Takže úkol je hotov, opraveno. Jestli to bylo tak jednoduché, proč tě nenapadlo to udělat už předtím? Aspoň tudy teď můžeš chodit. Děkuji, ty seš hodnej. Takže 1000 peněz. Díky tomu přiměješ ty líné čokly začít se zase dávat pozor, ale tohle nebude tak jednoduché. Máš nějaký úkol? Každého šakala musíš ulovit se splněnou kontrolou úlovku, díky tomu budou vhodní pro studium místních stravovacích návyků, které nám řekne, jak vyvážené, či v tomhle případě nevím, co jsi tam měl. Pojďme se podívat. Já tady chci tě teda splnit momentálně jiný úkol a to je
Vyfoť plačící tvář a vyfoť most u náhorní roviny. Je to tady tento most, ty brďo? Jasně, je to on. Toto je ten most a teďka se vydáme na tu plačící tvář, což bude možná lepší, když to vezmu tady ze spodu, pěkně si to tam vyndu nahoru a tady někde bude ta plačka, tu taky blejsknu a budu mít další úkol hotovej, tyjo, to vocejpá, ty brďo, to vocejpá. Ani nevím, kolik tady na té Vurhonze je celkem úkolů. Já teda ani nevím, kolik jich mám splněných, takže i kdyby mi řekli, kolik jich tady je, tak to stejně mě to vůbec nic neřekne, ale... Ukáž. Hele, splněných už jich mám dost, jo. A těch jo, to jsou vedlejšky. A těch základních... No, nebylo tolik, hele, dobrý to bylo. Tak, potřebuju doběhnout k té plačící tváři. A hodit tam nějaký pěkný blejskanec. Aha, takže to je jako jdu mimo. Dobrý. Ježíš mankote. Tak to jsem teďka teda zase jako nevybral. Rozběhlej ty brďo jak parní válec, ale na blbou stranu. No kde tady máte tu tvář teda? Jo, už to vidím. Počkej, vidím to nebo nevidím? Jo, tam už to vidím. Vytahuju foťáček. Já si najdu nějaký pěkný místo, ono teda nesvítí na to moc slunko, nebo není na to pěkný počasí, ale dívej se, mu to bude stačit. A odměna 1000 peněz, odborná ukázka, je dostupná nová mise odborná ukázka a my jsme splnili místo neštěstí. OK. Vyfoť plačící tvář, takže a teďka je teda, on říkal, odborná ukázka. Ulov zvíře s kolené střelou do srdce na minimální vzdálenost 75 metrů, ulov dvě antilopy skákavé brokovnici. Ulovit antilopy skákavé brokovnici bude celkem jakoby problém. Výzkum chování, vyfoť v zonze krmícího se pakoně žíhanýho. Motivace šakalů, úlov ve tři šakaly pruhovené se splněnou kontrolou úlovku a stroj na vdovy. Hele, toto nebudu plnit. Spozoruj dva šakaly pruhované a úlov dva šakaly pruhované s bonusem za sérii zářezu 100. A můžu ty šakaly jako ulovit kde chcu. OK. Hele, nějakou antilopu tady, hele, tady jedna druhá, vytáhněme toto. Pojďte holky ke mně. Zastav se. Jedna jde tady proti mně. Ta, co šla proti mě, to dostala. Hele, ta toto dostala, OK. Sice to byla smršť, no ale co mám dělat, tak mám ju. Jedna hotová. Myslíš, že tady bude i druhá? Nechce se mně věřit. Hele, tady máme další, abych jenom, tak toto bude těžký, tyjo. Tak pojď. Trošku je se musíme navábit, nalákat. Máme tady ty kuďáky, ale ty mě až tak jako neto. Nezajímají tady. Ježiš, tady přes tu plachtu, co to tady je, kluci. Tady přesto není vůbec vidět. No, tak to bude zajímavé. No jasně, antilopa už je tady, ale...
Ale to prostě, tyjo. Kde je? Tady je, už uvidím. Tady skáče. Tak snad to dostala, ty brďo. Nějak jako rozumně. Jo, hele, někdo to tady dostal, to byla celkem dostra akce. To bude prošpekovaná jak hrom. Pozor. Ještě slyším někoho pobíhat. Dobře. Tak, to bude druhá antilopka. Jo, je tady. Druhá antilopa tím brokovnicí. To mě chceš říct, že ona na sobě má ty šrámy. To teď na to koukám, ty brďo. No, dostala to trošku, ale to nevadí. Dulov, dvě antilopy brokovnici máme hotový. A teď teda musíme ulovit nějaký zvíře minimálně na 75 metrů zásahem přímo do srdce. No, tak co tady... Ježišmarja, těch tady je teda, těch... Bizonu, buvolu, pardon. Dvojka, sedmička, dvojka, čtverka, pětka, tady je trojka, jednička, tady je sedmička na 274 metrů. Co je tady? Tady je divoký prase. Já potřebuji něco trefit na srdce, přímo na srdce. To je jako jedině tady toho bizona, no. Teda buvola, pardon. Jako 250 metrů. A toto je teda ten, co by jsem ho potřeboval. No, hele, můžu přejít ještě dolů. Samozřejmě. Toho budu mít na, já nevím, na kolik, na nějakých 200, 250, ne, teda, hele, 170, tak to je vončo. Ale tak to dělal, no tak hold, nebude to ten sedmičkovej, bude to tady tento. Tak co? No, dostal to přímo, kamaráde. Dostal to přímo jako... On se tam svalil jak pytel brambor. Takže to... Počkej, tady máme dalšího ve střehu. Tento teda už někam... No, teďka padá, OK. Hele, tento taky dobrý. Ale tam tento teda asi opravdu dostal do srdce. Tady máme ještě jednoho. Tento asi opravdu dostal na to srdce, když teda spadl. Což by bylo fajn, to by se měl ten další úkol splněný. Toto je dvojka a ještě vedle něho stála jedna sedma. Tady je. Ne, dvojka, tady, toto je ta sedma. Jo. Tak, pojď. Jo,
jo, ten taky už... Ten taky. Ten už taky jako dohasínal. To by v tom byl čert, aby jeden z nich nebyl střelený do srdce. A možná třeba hnedka ten první. Sval, pravá plíce, sedmička, tento jako dostal dobře, ale do srdce ne. OK. Nevadí, jdeme dál. Tady někde budou ještě dva, jeden tam je u té pláže, to jsem viděl teďka, jak jsem tam přibíhal, ten je tady. A jeden ještě, jo, jeden je tady. Co je tady ve stráni, no tam jsou nějaký šutry, je tady takový blbinky. Tento asi taky nebude trefený do srdce, když ještě teda potom... Hele, ale sval a levá plíce, no kousek od srdce to měl a oni mají to srdce trošku výš. Tak to si nemyslím, že by tento byl taky střelený do srdce, no ale uvidíme. Protože svalil se tyjo jak pytel brambor, jo. Tak to jakoby, jako dejme tomu, mohlo naznačovat, že byl zasažen do toho srdce. Uvidíme, teďka chvilka napětí. Překvapení. Jo, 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 hele, no ale to byl zásah. To byl zásah, ty brďo, jsem ani nevěděl, jak jsem to dal. Takže Filipova výzva pro rozstřelce. To je nová dostupná mise a odborná ukázka, teda máme splněno. Naším dalším úkolem bude tady kydání hnoje, takže to je vlastně pokračování toho vejtahy, jeden z těch prvních úkolů, co jsme dneska dělali. Máme se vydat do Dzongy, to jsme tady, a vystupovat dvě různá zvířata. A tady máme, hele, tady máme toho přímorožce, tak to by mohl být jeden. To by mohl být jeden, jedno zvíře, myslíš si, že ho... Jak to bylo? No, heleme se, nevypadá to, že bych ho úplně trefil dobře. No ale, je tam tlak, takže OK. Jo, už ho vidí. Jo, počkej, tady je další. Very nice, tady je další na 300 metrech. No tak pojď, kamaráde. Počkej. Tento nepadl na místě. Nezdá se, ale dvě stopy to budou. Po nich tam budou ty stopy, že jo? Takže jo, tady máme na 360 metrů, ale to je hodně daleko. To je hodně daleko. A tady si nejsou jistý, že by tam byly obě dvě, ty oba dva ti přímorožci. Tam je šutr nebo? Jo, šutr. Já jsem si myslel zprvu, že to je ten buvol. Tento je moc daleko. Ten má štěstí. Z pekla štěstí, kamarád. Ukaž, já to tady ještě prohlíd. Tak já teď to nechápu. Možná jsem ho vůbec netrefil, tyjo. To je dost možný, tyjo, že ta rána byla jako úplně vedle. Protože tam si jeden furt žere trávu, nebo já nevím, co oni to žerou. Asi trávu, ne? Kde ty seš? Tady. Jo, tam vyloženě vypadá, že žere tu trávu. Šutr. No a ještě se mě tady začne dělat. Tady je, už ho vidím. Tady je buvol. Nekecej, pětka střední. No, tak to já jdu radši po buvolovi. Přebiju.
Jo, jo, ten zasne. A co tady ten přímorožec? Toto budou stopy toho buvola, co jsem teďka střelil. Ne. Jo, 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 to jsou oni. Piatika, nová dostupná mise. A kydání hnoje mám hotový. Aha, tak jsem nečekal, že to bude tak rychlý. To znamená dva různé, dvě různé stopy mám teda už jako najítý. Mhm. Tak to je fajn teda. Hele, ale tady musím někde mít střeleného toho přímorožce. Tady už to vidím. Tak, pojďme na to. Tady tímto směrem odběhl, vidím to. Tak, co ty seš zač? Samec čtverka a ty jsi nebyl zlaťák, ty brďo, 267,90, no kousek, tyjo, opravdu skutku kousek. Tady tento buvol nám teda taky neutekl daleko, tak pojď, kamaráde. Hele, pětkovej, to asi nebude stačit na zlaťáka. Nebude, na 165 metrů, barva černá, berem. Tak, tady máme, hele, poslední zvíře, který střelíme v té dnešní epizodě, tak buď bude tady ten kanec. Tyjo, ty jsi tady přišel, tyjo, pomalu až do kuchyně. No bude to ten kanec, ty brďo. Bude to ten kanec, hele. Ale teď se sně. Pojď víc doprava, kamaráde. Pojď víc doprava. Mám se teďka. On mě teďka zmizel ze zorného úhlu. Už jde, pojď. No jenže on zande do toho houští. Ty nebuď taková sušinka, vylez, kámo. Tady ho vidím. Tady ty... Tyjo, ty má teda pořádný, ty... Ježišmarja, proč prcháš? No, jsi mě viděl, tyjo. Co tady jde zprava? Tak to jsou zvědavý. Co to tady zprava jde? A teď si nejsou teda vůbec jistý, jako co mám dělat. Tak co? Hele, jaj. Asi jsi to moc nedostal, co? Jo, nakonec to dostal, ty brďo. Já jsem vzal první flintu, kterou jsem měl po ruce. Nakonec to dostalo prasátko. No dobře. Ale zdá se, že to teda nebyl ten úkol, jako abych někoho trefil u vody. I když jsem teda tady tohoto
celkem dost rozprášil. To znamená, budu potřebovat nějaký jiný zvíře u vody. No, takže vypadá to, že naším posledním zvířetem střeleným a v této epizodě a zrovna zvířetem u vody teda by mohl být šakal. Tady je šestka, ty brďo. Ale to bude těžký, to bude těžký. Mně se ti šakali tak špatně střílijou. Mrknu se, měl bych to mít pod trojkou, jasný, do centíka. No, uvidíme. Uvidíme, co z toho bude nebo nebude. Protože, hele, uvidíme. 300 metrů. To by tady musela se objevit ten tlak, jakože ten se asi neobjeví. Jo, on je tady dole spadlej, ale vypadá jak šutr. No, zlaťák, pěkný čověče, na těch 242 metrů. Ale furt se mě tady neplní tady ten úkol. Piatika, ulev zvíře u napajedla či jezera a splň kontrolu ulovku. A proč se mě to nesplnilo? Zvláštní, ty brďo. Když jsem kontrolu ulovku splnil a on byl u napajedla. Aha, aha, takhle, jako ono to není jeho napajedlo. Mhm. Tady je, dívej se, tady je, ale ona je ve střehu, ona není u napajedla. Ale je u té vody, počkej, toto je ono, to je ono. Kde seš? Tady už uvidím. Je 150 metrů. Hernice. Počkej, ještě tě nalákám. Počkej, jde. Tak, pozor. Tak, teď. Ta to musela dostat úplně přesně. Doufám, že byla v té zóně, kde má být to zvíře, co ho mám střelit u té vody. Myslím si, že jo. Teďka jsem si to jako docela pohlídal. Takže mám tucha, že by to teďka mohlo vyjít. A to vypadá hodně nadějně, to vypadá, že jsem mu trefil tam, kde jsem potřeboval, to znamená u toho jezera, nemá tady, hele, tam je antilop. A tak dobře, teď už jsem přiznal tu lvici. Zase ne, čověče. Tak to je divný, furt se tady nemůžu teda z toho vymotat. V každém případě dneska jsme splnili docela hodně úkolů. Ukaž, obhlídnu to tady. No, co to se nám tady utíká. Přímorožec. Takže dneska jsme splnili docela hodně úkolů, čověče. O zajících a šakalech, bezpečnostní riziko, pak to byly ty šakalí smečky, teďka ke konci muzejním fundla. Místo neštěstí, odborná ukázka, vejtaha a kydání hnoje. Celkem 8 úkolů jsme splnili v té dnešní epizodě, takže to docela odsejpalo. Hele, ještě jich tady dost mám, jo, jako ty blá, počkej, to jsou splněny, tak to jich za stolik nemám. Kolik jich tady mám? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No a to ještě nějaký asi jakoby přibudou. Piatika, hele, toto mě teda nejde střelit to zvíře u toho napajedla, to si dáme do příště. Tady ulovit pakoně ve dne a šakala v noci. No tak to ježišmarja, to bude úkol. Každopádně to si necháme někdy na příště. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře. Mějte se fajn a zatím čau.